Že teda pustíme do války zkušem. No, to jak kdyby se ptal o Vánocích někdo Egyptu. Egypte, co jsi spřál k Vánocům? Kuš. No, tak jo. Obchodní smlouva, obilí nechci, obilí dává lidi. Tak, můžeme si dát Omen, Nomen, pojďme dát Manpower zase, já prostě chci nachytat víc toho Manpower. Yes, i když mi bude moc armády teda kupovat v podstatě. To nebude problém, nějaký postavy jsou nelojální, jak to, že je Lagit nelojální? Je to někdo, jo, to je naše dcera, aha, okej. Okay. Už jsme pěkný stařešinové teda, kolik nám je 60 let? Můžem uspořádat hry, co? Aby jsme zemřeli s maximální popularitou, ale my máme plný zdraví, ale... ne, Apofisi nemá dortíky. Vynález... Omen duration... Diplomatic... Jo, to jelo, aha, ok, tribesman... Jo, na ty zákony bychom se mohli podívat mimochodem ještě. Já se možná mohl dát tohle, protože to vyprší. A nebo ty oratory, ano, to je jedno. Olivy ne, to přidává spokojenost zase. Tak, my máme zákony tady ve vládě, to je tohle, na to jsme se ještě vůbec nekoukali. To jsou různý zákony, které můžete měnit, v podstatě něco podobné jako ve Stellaris, třeba různý ty edikty a takovéhle tam věci. Zdechl, ahoj, vítej. Takže... To si tady můžete nastavit, stojí to teda mrtě oratory power, takže na to prdíme. Protože my tolik oratory nemáme. Legitimita je úplně na max. A... Jo. Co je tohle? Jo, to je počet postav, který nás podporují. A to je docela dobrý, takový výpis. Jaký ona má vlastnosti, schopnosti? 6949, to je slušný, no, až na to oratory. Dobrý. Jakou armádu ještě naverbujeme? Tady těch 24 tisíc, to bychom mohli naverbovat, ne? To je takový hezký. Kolik to stojí? Jo, ne, to bychom mohli naverbovat, to je moje armáda, ty vole. Taková hezká armáda, že? Nepovídej. 11 měsíčně a disbanding, ok, teď ne, hele. Až půjdeme, nebo počkej, když jsme tady. Penejtské reformy, Penejtské, brácha je lepší, to jsem si nevšiml, počkej. Počkej, tady nebudem číst tohle co celý, musíme se posunout někam. Egypt získá vojenskou reformu, na jak dlouho? 20 let, auč. Národní neklid plus 2, morálka armád, manpower recovery, Egypt 300 military power, to je hezký. Ale, wow! Jo. To je fajn. Kdybych nedal religion manpower. To bude dokončený za 5 let. A dobrý, tak dáme manpower. Ona ještě bude war exhaustion nám přidá unrest. Kvůli unrestu, že jo, to musíme, při tohle nám přidá 2 unrest. Ale my pak dáme blessing na unrest, což je minus 2,5, myslím, že. A máme minus 1, takže to bude minus 3,5, takže bude minus 1,5. A válka nám něco přidá. Takže to bude v klidu asi. OK, modernizujeme. Tak, vojenská tradice. Co je tohle? Vojenské kolonie. To je něco novýho. Mi se docela líbí... Nějaký jako další tady tyhle sty, i když třeba nebudeme úplně pokračovat. Tak tohle je fakt, sakra. Verbovací cena těch žoldáků, minus 15%. Ale třeba disciplína lehký kavalérie, to je hezký.
Military Colonies. Kdyby mi to tak jako napsalo, a to je zase problém, myslím, že jaký má Stellaris i... Kdyby mi napsalo tady, co to jsou ty vojenské kolonie, co to je, tam je ten šedý text, to je jenom jako nějaký jakože fluff text takzvaný, příběh nebo prostě jako roleplaying text nebo prostě popis příběhovej, ale není to jako co to dělá ta military colony. Tak to pojďme objevit. Tak to pojďme objevit a uvidíme. Vojenské, to budem, já si to představuji jak nějaký ležení třeba nebo něco. Nebo to může pod armádou to bude? Tohle. Vojenská kolonie, kolonie. Bude to mít následující efekt. Egypt zaplatí 2000 manpower, 20 military, okej. Jo, tenhle ten... Tahle kohorta se stane lojální tomuhle. A makedonští freemeni se objeví v Dunkš, tady. Provincie Trolodika ztratí lojalitu. Ha! Takže, vy zaplatíte manpower 2000. Kohorta se stane lojální tomu generálovi. Takže v podstatě přijdete o kontrolu nad ní. Technicky. Získáte ale populaci. A celá provincie ztratí 15 lojality. To mi nepřijde úplně jako nějaký extra ideální teda efekt. Musím říct. Možná jsou situace, kdy se to bude hodit, ale zatím nedokážu přijít na to, kdyby se to hodilo. Protože co získáváte vlastně? Populaci akorát. A cena je docela... V podstatě získáte jednu populaci, ztratíte 2000 manpower, 20 military power, 15 loyalty v dané provincii a ještě přijdete o kohortu víceméně. To není úplně hezký. Takže to jsme vyplejtvali military power na něco, co nebudeme používat, ale aspoň už víme. Mimochodem je tam něco zajímavého, trimery. Okej. Dobrá, tak příště jedeme na tohle. Tyhle dva a... Co je tady? Uvidíme. Hele, už je naverbujeme, protože už jsme docela tam. A teďka otázka, jestli chceme naverbovat tuhle tu 16 000ovou, anebo nějakou větší. Já bych jako 20 000ovou, ale... Tady jsou samý 30 000ový, kolik stojí jedna 30 000ová? 21 měsíčně a disbanding 185. Ten disbanding není špatný, jako není marný, ale nebo není hroznej. Tady je 4 000ová, tady 7 000ová. Já bych tak 20 000ovou. To je všechno daleko už. To mi přijde trošku taky jako bug. Počkej, budu v minusu dvakrát? Nebo... Naverbujeme tu armádu. Těžká pěchota, trošku jízdy. To je hezká armáda. Trošku problém s touhle armádou bude, že nebudu mít úplně kde ji udržovat. To jsem nedomyslel, krapánek. Můžeš teď rekrutovat vícekrát? To jsem právě zkoušel, ale asi ne. Asi ne, protože, počkej, no spíš vícekrát určitě ne, protože už ji máme narekrutovanou a nic tady není. Spíš jde o to, jestli, že když to odklikám, on ten zvuk je jiný.
ten zvuk je jiný, ale teď čekám na konec měsíce, jestli mi to hodí dvakrát do mínusu, protože to je 21,62, takže by nám měli zbýt nějaký 4 zlaťáky v plusu. Jo, dobrý, takže to funguje jenom jednou, ok. Takže to můžeme zavřít, ale stejně by se nemělo otevřít milion oken, když na to klikám a mělo by se aktivovat jenom to, který už je otevřený. Mě hrozně bugů teda. Takových jako blbejch, ale... Nebo hrozně bugů, no. Jako jsou tam bugy, no. Co jsem koukal na ten hotfix. Zase na druhou stranu je fajn, že prostě to opravujou docela svižně. To se jim musí nechat. Když už nic, tak se snažej. To je rychle všechno opravit. Ono to bude, ale to bude chvilku trvat, no. Mira Bobo 1, vítej, díky za follow, nazdar. Vítej, vítej. Takže, počkej, jak to vypadá tady třeba v našich nových, nově nabitých provinciích? Tady nám klesá lojalita, z jakého důvodu? Protože tenhle Piteas... No, to je zajímavý. Nově dobytá Judea je happy. Evidentně se jim nelíbilo. No, tady je to vyrovnaný. Nula. Jo, it changes by zero, takže je to nula, protože on dává plus jedna, což je dost málo teda. To je ten 16-letý, nebo co to je zač? 35, okej. Okay. Má jenom pětku totiž. Guvernér Palestíny. Okej. Okay. Abych ho jako nevyměnil, kamaráda. Spíš populace by to chtělo asi. Tady budou nespokojený. Ty jsou spokojený. Mimochodem, ještě se podíváme na jednu věc. Za chvilku, nečkám. Toman Staník, vítej, díky za follow. 76, jsou všichni spokojený. Otroci jsou nespokojení, protože otroci jsou strašně... Nazdar koky, vítej. Protože... Ti... jak se jim nadává... Otroci jsou strašně... rozmazlený. Oni mají 100% základní spokojenost. Když to třeba... Citizeni mají jenom 20%. To mi přijde jako nesmysl. Nebo že by to mělo být naopak, protože... Citizen, jemu stačí 76 a je happy. Kdežto otrok má 92 a není happy. Protože základ má 100. What? Už máte emoty, jo? Jo, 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 jo. Už jsou. Bej tebou se rozšiřuju. Jo, jo. Určitě. To taky děláme. Jen nechci mít příliš velký exhaustion. To je exhaustion, aggressive expansion. Já tady totiž ani nemám úplně koho... A další ty... A můžeme utratit... Trošku toho... religious power určitě. No spíš na otroky asi. A, to spíš ty monsty. Tyros, Esbos... Abreas Magid zemřel ve věku 75 let na úplavici. Magistrate? To byl guvernér? Oh. OK. Tak, koho tam nasadíme? Chce být někdo guvernérem? Máte někdo přání? Spokojený? Hierofant? Jo, to je tenhle, který chce se být tím hierofantem. To se mu asi nikdy nesplní. Mám takový pocit. Ten chce mít syna. Ty máš vůbec štěstí, že jsem tě nezabil, jak si přál jiný tady. Trofeus. To už je moc, to už je o ničem tady. OK. Tak tam hodíme Magasa Magida. To nebyl on ve vězení náhodou, myslím, že jsme ho dali do vězení, ne? Akorát ta korupce je fakt hnusná. A je to náš kámoš, je to stále ještě náš kámoš. Je to ještě náš kámoš.
Proč ne? Ten to tam zvedne, on má plus 25. Minus 12 v Dedanu. Otav, kde je Dedan? Wow. Poměrně, ježišmarja, ty jsou těžce nespokojený. Konvertovat. Aspoň v těch hlavních městech, nebo v těch větších městech to trošku změníme. Už nemáme. Ty emoty jsou boží. Vy totiž máte možnost jako následovník vlastně po Alexandru Velikým. Nebo ta říše. Tak máte možnost v Decisions udělat sjednotit Alexandrovu říši. Což vidíte všechny ty vyznačené tyhle ty zelené města, tak musíte vlastnit. A pak to můžete zakliknout a bude to všechno vaše. Takže až sem se musíme dostat. Sem. Tohle, tady na Peloponézu a jo. A až tyhle všechny věci budeme mít, tak můžeme udělat Alexandrovu říši. My můžeme, tady jsou, jo, to jsou různý vlády, okej. A imperiální ambice. Co je tohle z toho? Wow, dostaneme 4 ideas. Empire Government. Plus 30% civilizace, plus 15%. Co to je za tu značku? To je slave output, ne? To je otrocká populace, myslím, že jo. OK. Myslím, že to bude. Co má za politiku? Co my máme za politiku, nebo co kdo? My jsme aristokratická monarchie. Takže teoreticky, kdybychom dali... Kde to je? Tady to je. Můžeme dát plutokratik, stratokratik, ani neznám, ok. Přijdeme ale o 3 stability, wow. Jo, stratokraty, to bude jakože vojensky zaměřená, protože budeme dostávat. Máme 2 vojenský ideas. Nebo ty myšlenky. Ne, to není ono, ok. Já už myslím, že to je náš vládce, vypadá podobně. To není náš vládce, je to... Aristobulus Persit, 78 let, přirozená smrt, v generál 7. armády, okay. A jo, počkej, a kde jsou ty barbaři, jo, ty jsou tady, aha, ok, huh. Tohle. Jo, to jsou ty naši žoldáci, kteří přišli o docela dost lidí už teďka, mimochodem. Dobrá, a to by teda zadáme, koho ti tam dáme teďka? Myslím z toho našeho guvernéra, jo, vidíš to, to se podívám. To by tam vlastně mohlo jít. Jestli tam nemá spokojenost, tak bychom mohli dát minimálně. A nebo jestli tam je snižování unrestu, to by taky chtělo asi. Alkymachos Penate. Chce být někdo generálem? Ten chce být guvernérem, tak kde jsi byl předtím? Má 5 jenom, tak to jsem tam ani nedojel tak dolů. Spokojený filozof Epistrategos. To už je moc málo. Ten je hodně prominentní, co má? Disciplína střelců, jezdců, lehký pěchoty. A síč a... wow. 74, on klesá mu lojalita. Ne, berem tohle. Výborně, gratuluji, jsi velitelem. A tahle provincie... jo, prachy. Tyranie, jo, okej.
Změníme to na... Buď to můžeme změnit teda na tohle lokální autonomii, což teda sníží výkon těch populací tam, což mě asi netrápí, ale zvedne jim to happiness hodně. Je tady něco proti unrestu? Jo, je, ale ne proti, ale pro unrest. A takže tohle stop. Dáme lokální autonomii. To nás stálo trochu oratory, ale za chvilku, než budou armády připraveny. A výzkum ještě. Ačkej. Dáme trvání, protože to bude trvat. Deal. Lord asi myslel zaútočit na všechny a všechny pobít. Těší se na Evropu, jo? Tam je to různorodý. No, jestli se tam dostaneme, protože jak bude Paradox pečovat, tak mám neblahý tušení, že vydá určitě nějaký peč, který zapříčiní nekompatibilitu saveu. Hezký, všechny jsme pobili hnedka. A jedna populace. Mimochodem, co je tohle? To jsou rebelové. Můžeme s nima bojovat? To víš, že můžeme. Proč tady máte rebely? Poslíš, do deka, proč máte rebely? Tak, armády budou připraveny, máme 180 oratory. Hele, v té bitvě jsme nepřišli ani o jednoho vojáka, mimochodem. Zabili jsme všechny 2000 a nepřišli jsme ani o jednoho, to je krásný. To nevadí, cestou teďka nahoru přijdeme o zase pár stovek. barbaři jsou na tom nejspíš pravděpodobně budou tady vyplivnutý, zase brzo budou tady vyplivnutý. Tam máme armádu, tak přesuneme semlem. Počkej, byla 7. armáda. Aha, bylo dobrý, kdyby mě to nepřesouvalo. Nebo jo, ale dvojklikem třeba. Asi se to bude za hodně dlouho, ale tak proč ne? A jestli bude peč nějaký, tak ryb. No jo, no, to se nedá holt nic dělat. A tak aspoň si vyzkoušíme, mě baví takový to, jako že si vyzkoušíte nový, jako jiný země, protože jsou tady různé věci, které se dají zkoušet v těch zemích. A třeba i menší, jako lokální nějakou mocnost, nebo jo, ten Egypt přece jenom je takový megalomančtější trošku. Podobně jako je ten i Řím, že jo, a to Seleucid Empire a ta Moria. Takže to je takový... Docela pěkný je třeba vytvoření toho Albionu, jo, nebo ty Británie, což je tady, ale... to dělá snad každý, teď mi přijde. Za Řím to hraje úplně každý. Makedonce pomalu taky, že jo, nebo něco takového. Teď jsem viděl nějakej... Ještě jde třeba vytvořit Asyrská říše tady mimochodem. Pojďme jim vyhlásit, ale... Claim. They have no provinces which we could conquer in war that we could fabricate a claim on. Only coastal provinces in our control. What? Au. Vy nemůžete fabrikovat claim na provincie, se kterýma nesousedíte. Today I learned. Co si jednotí Španělsko? To je taky možnost určitě. Nějak myslím, že iberijský poloostrov nebo něco. Jde vzít lodě a zautočit na nějaký malý stát a založit si tam provincii? Určitě. Určitě. A... Ha. Huh.
Tady je problém, že my nemůžeme... No. My nemůžeme fabrikovat klejm na kuš, protože nesousedíme s jejich provincií. A nemáme, nebo oni nemají provincii na pobřeží. Tudíž bychom mohli, museli zaútočit na férovku, což nás bude stát stabilitu. A teď mám takový pocit jednu nebo dvě, nebo co to stojí. A nemáme omen religious, protože jsem to utratil za ten konvert těch populací tady. Mohli bychom... Blémia s nima nesousedí technicky. Nebo sousedí s nima technicky, když tohle je, není provincie? To právě nevím. Je to jejich, ale tohle není provincie, to je neprůchodný terén, takže jako v podstatě nesousedí s provincií. Takže i kdybychom dobili tu Blémiu, protože navíc tohle taky neprůchodný terén, protože mají provincie tady, podél pobřeží jenom. A ti mají tady takhle podél té řeky. Takže jedna možnost je nějakým způsobem na svou stranu získat tenhle Dodekas Chojnos, což je náš klientský stát, takže jakoby je to naše, čau Izraeli. Ale tady jako postrádám možnost v diplomaci jako nějaký, jak třeba ve Warhammeru je konfederace. Jo, že tady není, tady je aliance, garantování a liga, což ani jedno z toho stejně nemůžeme udělat. To jsou přístupy vojenský. Tohle to je... Tohle, integrace. Your vassal needs to have at least 190 opinion of you and currently it is only 93. Oh. Diplomatic annexation allows us to integrate instead of territory or satrapy into our nations without declaring war the cost of... takže my musíme mít vztah 190. Tohle 100. Tenhle jejich názor na nás musí být 190 a teď je 93. Pak je bude moct integrovat do našeho státu. Ha, to je zajímavé. Pojďme na slony a potom na kuš teda. Ano, přesně tak, to je moje myšlenka. Pojďme zkusit tuhle mechaniku. To znamená, my si budeme zlepšovat vztahy. Relation actions, pošleme dárek, ano. A budeme posílat dárky, dokud to půjde. Vy můžete každý měsíc evidentně. Evidentně, budeme jim posílat prachy. A zatím teda s těmahle armádama jdeme sem a zautočíme na tu Blémiu. Získáme slony. A... Pojďte sem. A vy pojďte sem. Tak. Takže to je zrada trošku. Ale aspoň si vyzkoušíme novou mechaniku, to je zase fajn na druhou stranu. Můžeme i tady... Tohle co mám takový pocit, zlepšuje vztahy o stovku, ale jako overtime. A oratory si teďka nemůžeme úplně dovolit dávat, takže... Takže úplně jako asi ne. A peněz máme úplně strašně moc, takže to tam asi pošleme. Jak vypadají ty provincie? To je špatný, vždycky se překliknu. Tady nám klesá lojalita. Jo, tady taky. Prkínka. A... Jo, ok. Ono nás to bude stát 50, myslím, že, nebo kolik to stojí. 40. Ale já to musím dát. Pojďme dát tohle. Tak. Další provincie. Vidíš, to můžu srovnat podle lojality. Tady nám klesá všude. To jsou tyhle ty nově nabitý. Proč klesá? Jsou nespokojený populace. Všechno pod tímhle guvernér, i pod tímhle, ale i Markus Grebus, ale to je tady Markus Grebus, ne přece. Jo, to je tady. Jsou tyhle dvě. Proč jim klesá lojalita? Batrachos a
Menelaos provincie, nebo města. Batrachos a, hele, Menelaos. To mi chceš říct, že kvůli týhle... Proč? To jsou ty reformy. Ale to jsou ty reformy, blbečku, proto jim to klesá. Jo, ono to ubývá, já myslím, že to přibývá, ono to ubývá. Jsem si říkal, to budeme mít za chvilku hotový, ne? Ono to ubývá, okej. Okay. To musíme přežít teďka nějakou dobu. Pak tam můžeme dát ten local unrest, tak to je v pohodě. Okej, okay, už jsme doma, dobrý. Já myslím, že to je zase nějakou... Za svobodou Judeů, náhodou, Židí jsou nejspokojenější. Jsou spokojenější pod naší vládou než kdokoliv jiný, takže... Jo, mimochodem z těch žoldáků nám zbylo, z těch 30 000 žoldáků nám zbylo 19,5 tisíce. Ne. Počkej, tady jsem stavil. Co máme novýho? Omen Power plus 5%, to je hezký. National Man Power plus 5%. Uá, to je ještě hezčí. Je to sem. Bez váhání. To je v pohodě. Už, what the fuck? Už je to, ne, oni se spojili, aha, proto je to 34 tisíc. Chtějí určitě svobodnou Judeu. Ne, já myslím, že ne. Dokonce byli tak hodní, že tu svoji provincii přejmenovali na Palestinu. Respektive Judea je provincie, ale ten region se jmenuje Palestina, takže... můžeme promoutovat. Oni jsou spokojení, 80. No, nejsou spokojení. Jo, i ty kmenoví mají 100% základ happiness, na spokojenost. Otroci taky. Freemeni mají jenom 25 a občani taky mají jenom 20. To je masakr. Vás... proto to taky to. Nevím, oni tam za chvilku budou ty armády, takže já zase nemůžu úplně... To už můžeme vyhlásit mimochodem. Je to jedna provincie, to je jenom jedna provincie. Tak to je easy v tom případě. Okej. Okay. Fabricate claim. Yes. Počkáme, až tam dorazí ty, naši diplomati. Nazdar historiku, vítej. Ten si může dovolit přijít. Lojalitu. No jo. Olympiáda. Zase olympiáda. To je dvojka. Co já vím, pošlám třeba tohodle. Můžeme už vyhlásit válku, pokud jsem viděl dobře. Ano, jo. Take Ptolemaios of the Hunt, to se jmenuje tak ta provincie. Oh, divný jméno. Yes. Tady to bude trošku náročnější asi v tom smyslu, že tady budou dost divný populace. Pojďme použít žoldáky, aby dobili tu pevnost. Pojďme primárně používat žoldáky, teďka asi. Hele, musím ale říct, že ten patch se povedl z hlediska optimalizace. Vůbec se to neseká. Nebo jako lehou, fakt jako oproti tomu, jak to bylo, tak tohle to je úplně luxus. A to mám na 4. A 5 rychlost. Takže jako v tomhle ohledu, patch super.
Dobrá. Honza, jak... No, jsme prodali. Jak máš zvolenou politiku přátelství s jinými státy? Politika přátelství? Dobít. Jaký přátelství? Nemáme přátelství žádný. Protože my jsme major power. A jakožto major power úplně si nemůžeme moc vyskakovat. Respektive můžeme jednat jenom s dalšíma major powerom. A Seleucid nechce. Moria nechce. To je dokonce great power. A my jsme... Počkej, kde se to píše? My jsme major power, já to vím, ale nemůžu najít teďka, kde se to píše. Jeden bodík na Seleucid. Těle jsou, myslím, že taky. Jo, s těma... Ne, že tím garantujeme. Jo, oni jsou regionální jenom, my jsme major. Jo, tady to, my jsme major. No, jsou taky jenom regionální. Nebo, jestli jsi teda myslel tohle, nebo něco jiného. Posíláme dárečky. Jo. Je tam i nějaký benchmark. Jo, to vím, ale nějak se mi to nechtělo spouštět. Ale tohle to fakt jede krásně, jako už. Optimalizace se povedla na jedničku, teda aspoň v mém případě. Máš appeasing stance, to se dá změnit. Počkej, cože? Co, kde? Appeasing stance? Jo, tady. Appeasing stance, ok. OK. Tady vždycky mi přijde, že se všechno tváří jako ikonka a pak zjistíte najednou po 20 hodinách, nebo po více hodinách, že to je tlačítko. tak to jo. Potřebujeme oratory power na to. Neutral stance, appeasing stance. Dobře, a co to dělá ale? To tady nepíšou už. To je dost teda pitomý ale. Že to tam nepíšou. To by měli přece... Jako, co dělá appeasing stance? Aggressive expansion decay. Plus 2. To mám rád. Approved relationship cost. Okay. The opinion of your allies. The opinion of others within diplomatic range. Okay. Nechci. Jedna věc. To bylo jenom o to? Pošleme jim to, dáme improve opinion, je to jde rychlejc. Assassinate cost. To asi úplně nehrozí. Počkejte, jdete na mě moc rychle, omen power se mi líbilo. Wow. Z těch žoldáků nic nezbylo normálně. To je hnusná země tohle. Tady samá poušť. Je tady někde... Ne, tady je plains. Tady, jenom tady se dá držet armáda bez ztrát. Jinak všechno je desert. To je hnusný, to je fuj.